Tak, ale máme tady další díl. Já jsem se rozhodl, že další díl věnujeme boxerskému postoji. Ukážeme si dneska několik různých boxerských postojů. A já musím říct, že nejsem tady do toho těla, protože bych byl exhibicionista, ale abyste viděli, jak vlastně celý to tělo má pracovat. A jak jsem říkal, doufám, že vás to bude bavit. Snažím se to přizpůsobit všem, jak začátečníkům, tak lidem, kteří už opravdu boxují. Takže základní boxerské postavení, stojím schválně na kříži, aby to bylo vidět, je pokrčený přední nohy, nohy jsou na špičkách, jsme mírně pokrčení, záda máme zabavení, jedna ruka je předsunutá, lokty před tělem a váha je ze 70% na zadní noze. Co si k tomu řekneme, nějaké základní informace? V tomhle tom postoji by měly špičky jít k sobě, přibližně by se měly střednout 120 až 150 cm před vaším tělem. Všechny ostatní části jdou rovně proti soupeři. Proto stojíme na té lajně, máme mezi sebou úplně mezi nohama kříž. To znamená kolena dopředu, pás dopředu, ramena dopředu, hlava rovně a zatažení. Základní boxerský postavení, ukážeme si dneska několik těch postojů různých stylů. Tenhle ten styl je asi ruská škola a částečně anglická stará škola. To znamená ruce v rukavicích mírně pod obličejem, pod očima. Lokty jsou před tělem, aby nám co nejvíce zakrývaly tělo. Jak říkám, jsme pokrčení, stojíme na špičkách. Když se podíváte z boku, jestli můžu poprosit, podívejte se z boku. Váha je na zadní noze a máme to tělo vlastně přizpůsobené k tomu, aby jsme z tohoto mohli dělat různý údery nebo mohli i ustupovat. Takže furt nám pracuje noha a furt nám pracuje celé tělo na zadní noze. Zadní noha nám dluží, můžeme se v tom poskákat, můžeme se v tom pobavit. Základní postavení je celkem náročný, potom v ringu samozřejmě se to různě šíjí, různě se to dělá, ale důležitá informace. Vytažený ramena nahoru, schovaný co nejvíc brada za ty ramena, předsunutá jedna ruka, ale nemáme vytočený ramena dopředu, ramena by furt měly směřovat obě dvě stejně proti soupeři. Tohle je takzvaná ruská škola. Používá se ještě takzvaná latinskoamerická škola, nebo někdo tomu říká kubánská škola. Tam ty boxéři, ještě jsem zapomněl upozornit u té ruské školy, strašně záleží, aby mě zadní koleno vlastně šlo dopředu. Tady si musíme hlídat, aby koleno nešlo před špičku a pata, aby byla vytočená. Takže když se postavím přibližně na šířku ramen. Latinská škola většinou nemá ruce nahoře, má jednu ruku dole a druhou rukou se schovává, schovává se hodně za to rameno, který má předsunutý dopředu a postoj je víc do šířky, protože oni více tancují do stran a více pracují na těch nohách, tak aby se jim lépe přinášelo těžiště, tak mají do široka roztažené nohy a většinou jednu ruku buď tady nebo úplně dole, protože dávají takový ty zvyháky ze zdola nahoru. My tady, nebo já tady budu dělat školu, kterou si myslím, že je nejúčinnější, jak pro můj styl boje, protože nejsem rychlostní boxer, nikdy jsem nebyl extrémně rychlej, taky zároveň i styl, který je dobrý na tu ulici, i když na vás spousta lidí bude koukat, ale když zůstanete v tomhle zavaleném postoji a budete připraveni, tak si myslím, že nikomu nic neuškodí. Takže ještě jednou, musíme si zopakovat. Obě dvě nohy jsou na špičkách, což by mělo být v průběhu toho zápasu co největší procento. Jsme zabalení, máme vytažené rameno nahoru, koukáme přes ruku a pohybujeme se. Zítra si ukážeme první úder, který je tzv. Přední direkt nebo jump, jak se tomu říká. Ještě jednou chci říct jednu věc k tomu základnímu postavení. Spousta lidí dělá tu věc, že vytočí zadní nohu, že vytočí zadní nohu vlastně úplně mimo. Dokonce někteří boxéři boxují, že dají nohy za sebe a vytočí se do strany. Je to styl, který může některým lidem vyhovovat,
jeden velký problém je, když máte nohu za sebou, nikdy nedáte zadní úder stejně daleko jako přední. Strašně těžko se to přetahuje. Proto by obě nohy měly být na špičkách a obě nohy by měly pracovat tak, že vlastně zadní noha nám posune pánek dopředu a tím pádem dosáhneme stejně daleko jako přední nohu. Proč učím ruskou školu? Ruská škola, typický představitel ruské školy je, nebo jsou bratři Kličkové, protože vlastně tato škola je v tuto chvíli nejúčinnější. Přední rukou bouráme vlastně dvojitý kryt nebo jakýkoliv kryt i z boku, zadní rukou se snažíme zakontrolovat, dát co největší sílu. Takový, kdo hodně používal třeba i tu přední ruku, byl Lennox Lewis. Jinak ještě musím říci, jsou výjimky, jsou boxéři, kteří třeba ten gard opravdu dělají úplně zvláštně a vlastně připravují se dokonce, že mají třeba nohy vedle sebe, což byl ve spoustě případů i Mike Tyson, který prostě dokonce dával úvěry s tím, že přešlapoval nohama, což si myslím je zase v určitém stylu nevýhoda, v určitém stylu je to výhoda. Takže dneska tady máme ten styl, který si myslím, že je pro většinu lidí takovej ten nejvíc vyhovující, kdy jsme vlastně v tomhle stylu si můžeme jak bránit, to znamená, že se můžeme odklonit dozadu, povolíme tu patu, nebo můžeme útočit dopředu. S tímhle s tím musím říci, že důležitá informace je, už v tomhle základním postavení by ruka měla být v pravém úhlu a měla by být vlastně srovnaná, všechny klouby sevřený, to samé potom, když dáme ten úder. Tomu se vrátíme v úderových technikách, ale tady je strašně důležitý, což je největší chyba, spousta boxerů boxuje takhle, nebo má ruce takhle. Ty lokty by měly být co nejvíc před tělem, aby jsme měli co nejvíc zakrytý tu část před obličejem. Zaprvé, aby jsme mohli strážet, k čemu se budeme taky dostávat, mohli bychom uhejbat a můžeme pracovat. Celé tělo by mělo být uvolněné, neměly by být zatažené svaly a důležité je, aby to tělo pracovalo. V základním postavení většinou stojíme, čekáme, jsme připraveni na to udělat úder. Opakuju znova, je to čistá technika základního postavení, to znamená, v průběhu zápasu se může stát, že tu techniku úplně zahodíme, že budeme fungovat jinak. Přesto je ideální se tuhle základní techniku naučit z toho důvodu, že vždycky ta nejčistší technika je nejúčinnější. Potom se k tomu dostaneme i v úderech, jak mají dovírat klouby, jak to má pracovat. Takže pro dnešek jste si vyzkoušeli základní postavení. Myslím si, že vám to bude i vyhovovat, když si to pomalinko začnete učit. Další díl budete dát základní, přední a možná i zadní direct a jump, to znamená jaký to uvolnění, povolení. Jak říkám, určitě nejsem nejlepší boxer na světě, ale i zkušeností za těch 24 let, co boxuju, mám celkem dost. Nikdy jsem ve svém životě neprohrál zápas KO, což je moje další výhoda, i když některý zápasy jsem prohrál samozřejmě, ale jenom k tomhle z tomu chci říci, že myslím si, že jsem ten typ člověka, který dokáže s váma komunikovat, dokáže vám to vysvětlit. Proto budu rád, když budete chodit na tu školu boxu, budete psát své komentáře, co byste chtěli v boxerské škole vidět a co vás zajímá. Takže ještě jednou na závěr, jenom si zopakujeme základní boxerské postavení. Jedna ruka je předsunutá, druhá je vzadu. Ramena jsou v rovině, pás je v rovině, kolena jsou v rovině, nohy jsou na špičkách, přibližně 70% váhy je na zadní noze a 30% váhy je na přední noze. Jsme čelem k soupeři, brada je přitisknutá na hrudník, koukáme přes obličeje. Takže to je konec dnešní školy boxu Roberta Rosenberga. Budu rád, když mě zůstanete věrný a když to nás sdílíte a pošlete známým. Mějte se hezky, ahoj.